rotace kolem hlavy, taková planeta je ten kotouč, která opisuje kolem tvé hlavy nějakou kružnici, přesně může se měnit po jednom okruhu, kdy se nádech, výdech stihne udělat za jedno kolo, takže směr se mění po jednom kole, nebo se dá udělat třeba na každou stranu několik opakování, pojď teďka v kuse bez zastavení, přesně tak, pokrčená kolena, všechno je zpevněné, jenom se točí ten kotouč a druhá strana. A tu druhou stranu zkus na jedné noze, když se pokrčíš na koleno, pokrčíš ta v koleni, výborně, a pořád ta stabilita by se měla udržet. To znamená, všechno je stejně, žádný výkyv ramen nebo ztráta koordinace a druhá strana, výborně, výborně, to je ono. Pokrčené koleno, neskáčeme, pokud možno to je cílem, udělat takovou rychlost, abych to skoordinoval se stabilním postojem. Dobře.